Představte si, že na kus papíru napíšete vážně dobrý text. Někde ve dvou třetinách se ale rozhodnete, že ho hodíte do ohně, na čemž vám najednou dojde, že byste ho přece jenom chtěli zachránit. Tak přesně by se dal definovat film Papižův vymítač od režiséra Juliusa Averyho. Ten navzdory práci s herci s velkým jménem, mezi něž patří například Ewan McGregor a Sylvester Stallone, neudělal žádný přelomový film. Papižův vymítač to mohl změnit, jenže nezměnil. 98% of the cases that are assigned to Father and Mother. Snímek vychází z osobních zápisků skutečného exorcisty, Gabriela Emorca. Stvárnil ho tedy Russell Crowe, a to excelentně. Pokud se zajímáte o duchařinu nebo pokud jste členy nějaké církve, rozhodně jste jméno Gabriel Emort už někdy slyšeli. Byl to římskokatolický kněz, nejznámější exorcista a tak trochu vtipálek. A přesně takového, jaký byl, ho Russell Crowe zahrál. Občas utrousil sprosté slovo, napil se alkoholu nebo prohodil vtipnou poznámku. Takže co se týká stvárnění hlavního hrdiny, dodržení takového toho kouzla osobnosti, se tady zvládlo na výbornou. To, co se taky vážně povedlo, je dodržení historických a vymítačských faktů. Když přišla řeč na španělskou inkvizici, byla to pravda. Tajné vatikánské archívy, kam má povolení vstoupit jenom několik desítek lidí, taky pravda. A to, že se v místnosti při kontaktu se zlem ochladí, že modlitby v latině jsou silnější a že jen ti nejsilnější démoni mohou posednout několik lidí najednou, všechno odpovídá dosud známým faktům. Proč jsem tedy na začátku tenhle ten film přirovnal k papíru, který hodíte do ohně? Na vině je vývoj děje. V úvodu se nám Amort představuje jako trochu trhlý, ale přesto velmi uznávaný kněz. Ačkoliv je oddaný Bohu, většinu případů, které zdánlivě vypadají jako posednutí, nechává na lékařských odbornících. Kvůli jeho praktikám mu na paty šlape římská diecéze, ale, jak už název filmu vypovídá, jeho šéfem je sám papež a ten ho vysílá do Španělska, kde se v domě, který leží na posvátné půdě, děje něco hodně zlého. No a tak padre vyráží. To, co se pro něj na první pohled může zdát jako rutinní prácička, se zvrhne v jedno z největších tajemství Vatikánu. Abyste si film dokázali užít, nebudu vám prozrazovat více detailů. Považuji však za nezbytné zmínit, jak se poměrně skvěle rozjetý film dokázal najednou sesypat jako domek z karet. Jasně, dostává se nám zvracení krve, otočení hlavy o 180 stupňů a létání vzduchem. A je to prostě horor, takže bych mu to vůbec neměl za zlé. Vždyť i Vymítač ďábla z roku 1973, jeden z nejlepších hororů všech dob, byl v některých momentech trochu přehnaný. Ale že v poslední půlhodině uvidím vybuchující nahou ženu, zjevení Panny Marie a centrálu exorcistů, která vypadá jako velitelství mužů v černém, to jsem nečekal ani náhodou. A je to škoda, protože Papežův vymítač měl rozhodně šanci probourat takovou tu pomyslnou zeď B-čkových hororů. Jenže ke konci prostě sklouzl do zajetých kolejí většiny hororovek posledních let. Dokonce i výkony herců jsou takové, jaké má málo který horor. Franco Nero jako papež, Daniel Covato jako kněz, Laurel Marsden, Alex Isová i sám Russell Crowe. Všichni se svých rolí zhostili na výbornou a šéfové konkurzu si zaslouží pochvalu za jejich výběr. Příjemným překvapením byl i hlas démona. Ten nebyl takzvaně dělán počítačově, ale namluvil ho Ralph Ineson, britský herec a moderátor, známý svým hlubokým hlasem. Povím vám, že s tímhle chlápkem bych rozhodně bydlet nechtěl. Stejně jako děj se kostrbatě vyvíjí i vizuální zpracování filmu. Všechno působí tak správně temně a zároveň vůbec ne přehnaně. Pochopitelně až na zmiňovanou poslední půlhodinku, kde jsou sice efekty zpracovány víceméně dobře, jen se v daný moment moc nehodí a dělají z filmu naprostou slátaninu. Naopak hudební podkres drží od začátku do konce správné tempo. Zvukové efekty se ke všem scénám skvěle hodí a vybrané skladby jsou přesně takové, jaké byste u hororu očekávali. Konec konců hudbu dělal Jed Kerzel, který dá se říct je takovým dvorním hudebníkem Julia Averyho a je držitelem například ceny Britské akademie nezávislého filmu nebo ocenění za nejlepší hudbu ve filmu Měsíc Jupitera. Když to teda shrnu, Papežův vymítač je příjemnou změnou. Pro někoho sice bude spadat do těch klasických hororových béček, ale fanouškům hororu a nadšencům do ducharských příběhů má rozhodně co nabídnout. Dělá totiž spoustu věcí trochu jinak. Russell Crowe v hlavní roli už sice není ten namakaný gladiátor v nejlepších letech, opět ale ukázal, že herec je to stále prvotřídní.
Rozhodně to není nejlepší horor, co jsem kdy viděl, ale bavil jsem se a vím, že bavit se budete i vy. Rozhodl jsem se tedy hodnotit 7. Vy nám dejte vědět do komentářů, co si o filmu myslíte, a taky nezapomeňte na like a uvidíme se u dalšího videa.